is mentioned in the Shastras. V šastrách je uvedeno. Akashayati iti Krishna. Akashayati iti Krishna. Which means? Což znamená? Krishna. Že se Krishna nedá vidět. Krishna is all attractive. Kaše. Znamená to, že Krishna je vše přitažlý. Krishna is all attractive. Akashayati. Akashayati. Je vše přitažlý. Lord Brahma possesses 50 qualities. Pan Brahma má 50 vlastností. And the jivas, the living entities, they possess a portion of these 50 qualities. Živé bytosti, jivy mají určitou část těchto 50 vlastností. Kali Yuga, not many qualities are left. V Kali Yuze těch vlastností už moc nezbývá. Little bit here and there something. Tu tam se nějaká najde občas. Much. Ale moc ne. Oh. And then who's next? Lord Shiva. Yes. Lord Shiva, now he possesses five more qualities. Pan Shiva má 5 vlastností navíc. That makes, comes up to 55 qualities. Čítá už dohromady 55 vlastností. And then Narayana again possesses 5 more. Narayan má dalších 5 vlastností, takže to znamená už celkem máme 60. And Lord Krishna, he possesses 4 more qualities. A pan Krishna má potom ještě 4 vlastnosti navíc. What are these 4 additional qualities? A které to jsou? Beginning with Lila Madhuri. Počínaje Lila Madhuri. Lila Madhuri. Madhuri means very, very madura, very sweet. Madura znamená, že to je velice sladké. Maduram, maduram, shloka. Maduram, madura, and maduri, too much. Maduri to už je přeslazené. Too much sweet. Too many sweets. Maduri, Lila Maduri, his Lord Krishna's, that's among these 4, one of the prominent features or qualities, Krishna's sweet pastimes. Takže to je jedna z těchto 4, které jsou výraznými Krishnovými vlastnostmi, že má velice sladké zábavy. And then Lord Krishna is surrounded by his loving devotees. Kolem Krishny jsou stále jeho milující oddaní. What was that? Prémna? Prémna means they're very, very dear to Krishna. Lord Krishna, he has so much prema, so much love for his devotees. Prema znamená, že jsou Krishnovi velice drazí, má pro své oddané příliš lásky. Prema. And also those devotees participating in Lord Krishna's pastimes, they have so much prema, so much love for Krishna. A zároveň ti oddaní, kteří se podílejí na Krishnových zábavách, mají mnoho lásky, prémy pro Krishnu. And then Rupa, Rupa Madhuri, Lord Krishna's transcendental form is transcendentally so sweet. Potom Rupa Madhuri, že Krishnova transcendentální podoba je velice transcendentálně sladká. So attractive. Tak přitažlivá. Even the demons, they feel attracted to Lord Krishna's transcendental form. Že i démony přitahuje Krishnova transcendentální podoba. Kamsa. Huh? Kamsa constantly thinking, meditating on Krishna's form. Jako Kamsu, který pořád myslel o Krishnově podobě a meditoval. Of course not in a favorable way. That is not recommended for the Vaishnavas. Všem nebylo to příznivým způsobem, takže se Vaishnavům něco takového nedoporučuje. But nonetheless, he was constantly thinking of Krishna. Nicméně pořád myslel na Krishnu. That eventually liberated him. Což ho taky nakonec osvobodil. That was his qualification. To byly jeho kvalifikace. Constantly thinking of Krishna. Že pořád myslel na Krishnu. Manmana bhava matra, that Krishna,
expects from his devotees to always think of him. A to Krishna očekává od svých oddaných, aby pořád na něj mysleli. Never forget him. Nikdy na něj nezapomněli. So somehow that was Kamsa's qualification. Že tohle bylo nějakým způsobem Kamsova kvalifikace. Rupa Madhuri. And then Venu Madhuri. Potom Venu Madhuri. That additional quality that Lord Krishna is playing on his flute. To je ta Krishnova výjimečná vlastnost, že hraje na flétnu. You don't find this in any other incarnation or expansion of Krishna. Tím se nesetkáme u žádné jiné inkarnace nebo Krishnovy expanze. Lord Vishnu, he's not playing on the flute. Pan Vishnu nehraje na flétnu. He's exhibiting, performing other transcendental pastimes. Ten předvádí a provádí jiné transcendentální zábavy. Na nespočetných vajkunských planetách. Lord Ramachandra also does not play on the flute. Pan Ramachandra taky nehraje na flét. He shows his mercy in a different way. Projevuje svou milost jiným způsobem. Shooting arrows. Že střílí šípy. Lord Buddha is not playing on the flute. Pan Buddha nehraje na flétnu. Matsya Avatar not playing on the flute. Matsya Avatar taky nehraje na flétnu. Only Lord Krishna. Jenom pán Krishna. And in particular, he plays on the fifth note. A zvlášť hraje pátou notu. Actually, in music theory, music theory. V hudební teorii. If you want to compose some music. Chcete skládat hudbu. Then you, this is one of the qualifications. You have to be very expert in recognizing the fifth notes in different scales. Tak je důležité být mistr v tom, jak rozpoznat pátou notu v různých stupnicích. In the music theory, the fifth note is considered to be a very special, very extraordinary note. V hudební teorii ta pátá nota je považována za velice výjimečnou a neobyčejnou. So Lord Krishna is always playing on that fifth note. Pan Krishna vždycky hraje tu pátou notu. And when Lord Krishna plays on that fifth note, on his flute, on his venu. Když pan Krishna hraje tuhle pátou notu na svou flétnu, immediately he reverses the laws of nature. Tak tím okamžitě převrací přírodní zákony. That sound vibration is so sweet, so powerful. Taková vibrace je tak příjemná a mocná. That all the verbal living entities, they cannot produce any sound anymore. Že všechny jako mluvící živé bytosti najednou nejsou schopny vydat žádný zvuk. All the birds, the parrots, they cannot make any sound. Ani ptáci, papoušci nemůžou vydat žádný zvuk. They're just stunned with an open teeth. Jenom stuhnou s otevřeným zobákem. And nothing comes out. A nic z toho nevychází. They also think what's to use. Taky si říkají, k čemu to je? The sound I'm producing, pee-pee. What is this in comparison to that sound vibration? To je moje pípání, k čemu to je ve srovnání s touhle zvukovou vibrací. And the movable objects, they become stationary. No, pohyblivé předměty se zastaví. Like the rivers. Jako řeky. They stop floating. Jednou přestanou téct. And you can cross over the river. Můžete přejít přes vodu. But you cannot cross. No, ale nemůžete přejít. Because you're moving living entity, you will also freeze. Takže jakožto pohyblivá živá bytost taky stuhnete. And the moving living entity, the stationary living entities, they begin to move. No, nehybné bytosti se najednou začnou hýbat. The trees, they begin to walk all over the place. Stromy začnou chodit kolem dokola. The rocks, they begin moving. A skály se začnou kolíbat. That's the power of Lord Krishna's sweet flute. Taková je síla Krishnovy sladké flétny. And that these special qualities, four additional qualities of Krishna. They make Lord Krishna's pastimes unique. Díky těmhle čtyřem Krishnovým vlastnostem, které má navíc, jsou jeho zábavy tak jedinečné. They make them all attractive. A přitažlivé. And that's the whole
purpose of this Krishna consciousness movement. A to je taky záměrem toho hnutí pro vědomí Krishna. To gradually qualify ourselves to re-enter those pastimes. Abychom se postupně kvalifikovali pro návrat do těchto zábav. But we have to become qualified. Ale musíme být kvalifikovaní. And Lord Krishna is not demanding too much. A pan Krishna toho nechce příliš mnoho. Simply manmana bhavamatparto madhyajimam namaskuru mame vaishasi satyam te patijane priyasinu. Simply think of me. Jenom na mě myslí. Manmana bhava. Always, the mind should always be absorbed in Krishna. Mysl by měla být pořád pohroužená do Krishny. This example, perfect example we have seen in Srila Prabhupada's Krishna consciousness. A to jsme viděli dokonalý příklad vědomí Krishny, které měl Srila Prabhupada. Viděl všechno ve spojení s Krishnou. When we were walking on a morning walk with Srila Prabhupada. Jsme byli na ranní procházce se Srila Prabhupada. Often he would take his cane, point to some object, something. Často na něco ukázal svou hůlkou. And immediately connected it with Krishna. A hned to spojil s Krishnou. One time he pointed to a rain cloud. Jednou ukázal na dešťový mrak. So we were all looking up. Všichni koukali nahoru. Prabhupada takhle držel zvednutou hůlku. And we were wondering what will Prabhupada say now. My jsme přemýšleli, co teď asi Srila Prabhupada řekne. Maybe looks like it will rain soon. Třeba jako, to vypadá, že brzy začne pršet. That's what an ordinary person would say. To by asi obyčejný člověk řekl. But no, he just connected it with Krishna. Ale ne, on to prostě spojil s Krishnou. He mentioned, he explained, just see that rain cloud. On říkal, podívejte na ten dešťový mrak. That was a big one. Byl docela velký. How many tons of water this rain cloud contains, we cannot even imagine. Si nedovedeme ani představit, kolik je v tom mraku tun vody. And then you, in comparison, you put, you place an airplane at the same height as the rain cloud. Umístíte letadlo do stejné výšky, jako je ten mrak. Small airplane. Malé letadlo. The weight of the airplane is nothing in comparison to the tons and tons of water contained in the rain cloud. It's nothing in comparison. To neváží vůbec nic ve srovnání s těmi tunami vody, které jsou v tom mraku. But it will drop down immediately if the pilot is gone. Ale to by okamžitě spadlo, kdyby tam nebyl pilot. Spadlo na zem. And yet these tons and tons of water, they don't fall down. A tyhle tuny vody nespadnou. And you cannot tell me because of this little, you know, fog contained in the cloud, this will hold the tons of water in the air. No, nemůžete říkat, že ty částečky mlhy drží ty tuny vody ve vzduchu. Because our scientists, they have all kinds of explanation. Tak samozřejmě vědci na to mají různá vysvětlení. But Srila Prabhupada explained, see, that is Krishna. Srila Prabhupada vysvětlil, to je Krishna. And then if Krishna wants that little rain will fall here and there, no, když, for a particular purpose, then it will do. Když si Krishna přeje, tak trocha deště tamhle trochu zaprší někam tam, podle toho, co Krishna zamýšlí a kde je to zapotřebí. The materialist scientists, they only study the symptoms of, you know, how the material laws of nature function. No, materialističtí vědci studují jenom příznaky, jak fungují přírodní zákony. But they are in ignorance about the cause. Ale nevědí nic o příčině. Like, no, we can give a simple example. There's a car accident, car crash. Jako můžeme dát jednoduchý příklad autonehody. Now I want to know what was the cause. What caused the car crash? Takže já budu chtít vědět, co se stalo, proč ta autonehoda se odehrála. So the material scientists, they would explain. No, materialističtí vědci by vysvětlili. You see the window cracked. No, prasklo tady okénko. All the glass fell on the ground. Bo sklo vypadlo na zem. And the car is completely smashed to pieces. A teď to auto se rozbilo na kusy. He just describes all the symptoms of the car crash. No, a budou popisovat příznaky té autonehody. But he doesn't describe what caused it. A nepopíše, co to za příčinilo. They cannot explain. To nedovedou vysvětlit. They
just see, they observe the phenomena. Jenom pozorují ty jevy. There's the rain cloud. Tam je dešťový mrak. Tons of water inside. Tam jsou tuny vody. And then because of this, the stratosphere or atmosphere or whatever they explain. Teď kvůli stratosféře nebo atmosféře nebo cokoliv mají jako vysvětlení. But they don't understand what's the cause of it. Nechápou, co je toho příčinou. Srila Prabhupada always pointed out that the science, they talk about laws of nature. Srila Prabhupada vždycky poukazoval na to, že věda mluví o zákonech přírody. But if you talk about laws, there must be lawmaker. Když mluvíme o nějakých zákonech, vždycky je, musí být taky zákonodárce. You don't have any experience of laws without someone making these laws. Když jsme se nesetkali se zákony, které by nikdo nesestavil. So how come they talk about the laws of nature, but they're just crossing out the lawmaker? Protože mluví o zákonech přírody a vyškrtnou zákonodárce. Who made these laws? Kdo ty zákony udělal? Who made the law that these tons of water do not fall down? Kdo udělal takový zákon, že ty tuny vody nespadnou? Because you go up there, you we can make some arrangement. Jako, no, tak běžte tam vy tam nahoru, nějak to zařídíme to, budete mít kyblík vody. We can elevate you to the same position as the cloud. No problem. Tak my vás tam vysadíme do stejné výšky, jako jsou ty mraky, není problém. You don't have to carry tons of water, just a bucket. Nemusíte mít ani tuny vody, jenom kyblík. Maybe just a small cup with water. Nebo jeden pohárek s vodou. And you put it there. Teď to tam dejte. You fall down. Tak to spadne. So who made that law? A kdo ten zákon udělal teda? Prabhupada explained that. Takže tohle to Prabhupada vysvětloval. So just see the Krishna consciousness of a pure devotee. Takže takhle vypadá vědomí Krishny čistého oddaného. He looks at the rain cloud. Se podívá na dešťový mrak. And immediately talks about Krishna and glorifies Krishna. A hned mluví o Krishnovi a oslavuje Krishna. Then he also gave once a description about the bumblebees. Nebo taky jednou popisoval čmeláky. These bumblebees, they have a big body. Že oni mají velké tělo. Black bumblebees. Velcí černí čmeláci. And the wings are very, very tiny, very, very thin. You can even look through. They're so tiny. Mají taková malá tenká křídílka, že můžete skrz ně vidět. So according to the laws of aerodynamics, they should not be able to fly. Takže podle zákonu aerodynamiky by neměli být schopni létat. There was even one scientist. Byl jednou takový vědec. And he made a replica, a scientific replica of a bumblebee. On udělal vědeckou napodobeninu čmeláka. He could produce the same wings, the same weight of the body, the same speed even of the wings. Že to vytvořil tak, že tělo stejné tíže a stejně velká křídílka, která se pohybovala stejnou rychlostí. That replica of a bumblebee could not take off. No, ale ta napodobenina se nedokázala odlepit od země. To nešlo. And yet there are millions of bumblebees flying all over the place. A přitom všude lítají miliony čmeláků. That is Krishna. Takže to je Krishna. The man is so imperfect. Člověk je tak nedokonalý. We want to fly. Když my chceme létat. We have to build these big, these gross airplanes. Musíme postavit ta velká, prostě hrubohmotná letadla, která dělají takový rámus. Když letí letadlo nad domem, tak to je, jak kdyby bylo zemětřesení. Spotřebují tolik paliva. A letadla taky padají. Když čteme statistiku, tak se člověk necítí moc dobře, když se zase odsne v letadle a letí. So these airplanes are crashing. Takže letadla havarují. But just see Krishna's creation. Ale podívejte na Krishnovo stvoření. What he's creating. Co on tvoří. There are millions of insects, bumblebees, birds flying all over the place and they never crash into each other. You never see two birds crashing to the ground. You never see this happening. Je miliony různých hmyzů a čmeláků, ptáků, které letají okolo a nikdy se nestává, že by se dva ptáci srazili a protečili se jim panenky a spadli by na zem.
Tady máme velrybu s obrovským tělem. Put few houses blocks together, that's the size of a whale. Když dáte k sobě několik bloků domů, tak to je velikost velryby. No problem, you just swim in the water. Ono nemá problém si plavat ve vodě. Amazing. To je úžasné. This is the body, he, whatever he perceives in nature, he immediately remembers Krishna. To je oddaný, že cokoliv vidí v přírodě, hned si vzpomene na Krishnu. That is Krishna's energy. To je Krishnova energie. Without Krishna, nothing can work, nothing can happen. Bez Krišny nic nemůže fungovat a nic se nemůže dít. So whenever he sees something beautiful, something amazing, something powerful, something mystical, he cannot explain, he immediately remembers and glorifies Krishna. Yes, he is Krishna. Takže vždycky, když oddaný vidí něco velkého, mocného, krásného, úžasného, něco, co nedovede vysvětlit mystického, tak vždycky si řekne, no, hned si vzpomene na Krišnu a řekne si, to je Krišna. So Krishna is described as Abhilala Samhitamurti, that all the rasas and mellows of relationships, they are in Krishna eternally. Takže Krishna je nazýván Akhilara Samhitamurti, že všechny nálady a vztahy jsou věčně v něm. He possesses all transcendental qualities in full. Má v plné míře všechny transcendentální vlastnosti. Aishvaya Samhavasa Vyayasa Yashashashvara. Jnana, Varavius, Chaiva, Sanam, Hari, Kinyana. All the six opulences he possesses in full. Všech těch šest vznešených vlastností má v plné míře. And he is eternally reciprocating with the innumerable living entities. A věčně opětuje vztahy a postoje nespočetně mnoha živých bytostí. That is Lord Krishna's position, he is reciprocating. To je postavení Pána Krišny, že on opětuje. Because he is the very container and embodiment of all transcendental qualities. On je schránkou a stělesněním všech transcendentálních vlastností. So if any living entity wants to experience rasa, pokud jakákoliv živá bytost chce zakusit nějakou rasu, the mellow of relationship, náladu vztahu, the mellow of associating with Krishna, náladu styku s Krišnou, transcendental ecstasy, bliss, transcendentální extázi a blaženost. Then he has to approach Krishna. Tak se musí obrátit na Krishnu. Because Krishna contains everything. Everything is within Krishna. He must approach Krishna. Krishna je schránkou všeho, on má všechno v sobě, takže taková osoba se musí obrátit na Krishnu. And that is our difficulty. No a s tím máme potíž. Because every living entity in this material world is imitating Krishna. Takže každá živá bytost v hmotném světě napodobuje Krishnu. If you want to experience some bliss, you have to approach me. Jestli chcete zažít nějakou blaženost, tak se obraťte na mě. You have to reciprocate with me. Musíte opětovat se mnou vztah. This is our material disease. To je naše hmotná nemoc. In one lecture Srila Prabhupada mentioned that our material disease is that we don't want to bow down. Říkal Srila Prabhupada v jedné přednášce, že naše hmotná nemoc je, že se nechceme klanit. We don't want to take on a humble position. My chceme zaujmout pokorné postavení. Approach someone, serve someone. K někomu přistoupit a sloužit mu. Because we expect that this should happen to me. I should be approached. Čekáme, že to by se mělo dít nám, ke mně by měli druzí přicházet. I should be served. Mě by měli sloužit. Others should bow down to me. Mě by se měli druzí klanět. And even if we bow down, we just, you know, we do it for fun. No, když se pokloníme, tak to děláme z legrace. Anyway, that's a culture. Jo, tak to je taková kultura. Bow down. Poklonit. But to bow down in a mood of surrender, that's a different thing. Ale poklonit se v náladě odevzdání, to je něco jiného. But that's the process. No, to je předepsaný proces. You cannot go around that point of actually approaching Krishna in surrender. Že to nemůžeme nějak obejít, abychom se obrátili na Krishnu a skutečně se mu odevzdali. Because this self-centered life will not make a living entity happy. Že tenhle soběstředný život nedá živé bytosti štěstí. It will not make us happy. Z toho nebudeme šťastní. Only when we begin to reach out to others. Jenom když se začneme dávat druhým.
Wanting to serve them, wanting to please them. Chceme jim sloužit a potěšit. Wanting to benefit them. Nějaký prospěch. Then we experience rasa. Budeme zažívat rasu. Some taste relationship. Nějakou chuť vztahu. And that of course finds its perfection in Lord Krishna. No a to samozřejmě nachází dokonalost v Pánu Krišnovi. The entire spiritual world, all of Lord Krishna's pastimes, they are based on that relationship. Celý duchovní svět a všechny zábavy Pána Krišny jsou založené na tomhle vztahu. First we have to approach Krishna, first we have to surrender. We have to make the first step. Nejdřív my se musíme obrátit na Krišnu a odevzdat se, my musíme udělat ten první krok. And then Krishna reciprocates. A pak Krishna to bude opětovat. Otherwise he does not, because it's not his position. Jinak nebude nic takového dělat, to není jeho pozice. All perfections are in him. We have to approach him. Všechny dokonalosti jsou v něm, takže my se musíme obrátit na něj. And Krishna reciprocates. If we make one step toward Krishna, he will make 100 steps toward us. A Krishna na to odpoví, když my uděláme jeden krok k němu, tak on udělá 100 kroků k nám. But if we don't make this first step, we will not reciprocate. Jestli my neuděláme ten první krok, tak on opětovat nebude. And we can wait forever. Můžeme čekat věčně. As long as eternity. Po celou věčnost. Krishna's waiting and we are waiting. Krishna čeká a my taky čekáme. Krishna, he knows how to wait. Krishna umí čekat. We might become impatient. Možná začneme být netrpělí. But no problem for Krishna, he can wait forever. Krishna s tím nemá problém, ten umí čekat věčně. But as soon as we make the first step, jakmile my uděláme první krok, Krishna immediately reciprocates. Tak hned na to Krishna odpoví. And then of course Maya comes in immediately. Ovšem pak do toho taky hned vstoupí Maya. Na začátku chápeme, no jasně, to zařídil Krishna, to byl Krishna. Pak do toho vstoupí Maya. Počkej, ty si fakt jako myslíš, že to byl Krishna? Tak to se prostě stalo nějak. A vyvineme pochyby. Opravdu to byl Krishna? Or was it by chance that I just somehow met devotees, I came to the temple? Nebo to byla nějaká náhoda, že jsem prostě potkal ty oddaný a přišel do chrámu? Chanting Hare Krishna, it was all by chance, somehow it happened. Zpíval jsem Hare Krishna, Krishna, to byla jenom náhoda, to se nějak stalo. And again Krishna reciprocates. No a Krishna zase na to odpovídá. Is this your desire that it happened by chance, all right? Jestli si to přeješ teda, že to byla náhoda, tak v pořádku. And Krishna reciprocates with that. Krishna opětuje tohle. But if we continue to see Krishna's hands in our life. No, ale když pořád dál vidíme Krishnovu ruku ve svém životě. How he effectually reciprocates with our practice of Krishna consciousness. On skutečně reaguje na to, jak praktikujeme vědomí Krishna. Then Krishna reciprocates more and more and more. Tak potom to Krishna opětuje víc a víc. Srila Prabhupada used to write this quite often in his letters to his disciples. Srila Prabhupada tohle psal docela často ve svých dopisech svým žákům. Simply continue practicing Krishna consciousness. Jenom pokračuj s praktikováním vědomí Krishny. And Krishna will show you his mercy more and more and more. You survive more and more. Krishna ti bude ukazovat svou milost víc a víc. But we have to maintain our understanding of seeing Krishna's reciprocation. No, my si musíme udržovat tohleto pochopení, vidět to, jak Krishna opětuje. Should not turn away and start thinking of something else is reciprocating. Měli bychom se odvracet a začít si myslet, že vlastně opětuje něco jiného. It's actually Krishna. To je vlastně to Krishna. Then Krishna will more and more and more help the devotee reciprocate, bring the devotee more and more to the process of full surrender to him. Pak Krishna bude pomáhat a opětovat víc a víc a přivádět oddaného blíž k tomu procesu skutečného odevzdání. Hare Krishna. Nějaké nápady, otázky? Bylo řečeno, že pro úspěch ve vědomí Krishny je důležité, aby my jsme udělali ten první krok, aby my jsme přistoupili ke Krishnovi. A jsou osoby, které jsou introvertní, které prostě se staví do sebe, jako oni mají šanci, nebo jak oni by, co by měli dělat, aby jako udělali ten krok.
just said how important it is that we make the first step to, in approaching Krishna. That it was explained, it was said that it is so important that we make the first step and approach Krishna. But there are persons who are introvert, who are more of closed nature, not so much willing to go out and do. So what is their chance? No, that has nothing to do with mundane material being extrovert or introvert. Tak to nemá společného s nějakými světskými vlastnosti, jestli jsme introverti, extroverti. You can make the first step introvert also. Že může se udělat introvertně ten první krok taky. No problem. It doesn't depend on our nature. To není problém, nezávisí na naší povaze. You can make the first step toward Krishna by thinking about it. Můžete udělat první krok ke Krišnovi tím, že na něj budete myslet. Zpívat Hare Krishna. Že může být člověk úplný introvert, ale není problém, že může zpívat Hare Krishna. A to je už první krok. Jenom řekni Hare Krishna, už to je první krok. Můžeš přijmout prasádu. To je další krok. Dělat nějakou službu. Ať máš jakoukoliv povahu, tak udělej nějakou službu. Takže neexistují překážky v odevzdání se Krišnovi. To say on his Hare Krishna record, even a dog can participate in the Sankirtan movement. Prabhupada řekl na vysvětlení Hare Krishna na své desce, že i pes se může zapojit do zpívání Hare Krishna. Co potom lidské bytosti. But the point is, step means active. We have to be active, actively practicing Krishna consciousness. Ale dělat krok znamená být aktivní, nějak aktivně praktikovat vědomí Krišny. Not just, you know, thinking, it is very devotional, for instance, to offer a flower to Krishna. We hear about it, yes, very nice, very devotional. Jenom smyslet něco, jako slyšíme, jaká je to, jaký je to projev oddanosti, když Krišnovi nabídneme květ. It's very good. No, to je moc pěkný. No. A step means you take a flower and you offer to Krishna physically. You go and give. Ale krok znamená, že vezmeme nějaký květ a skutečně ho dáme Krišnovi. Not just thinking about it. Ne, že o tom budeme jenom přemýšlet. You do it. Ale uděláme to. We are on that platform. Na téhle jsme úrovni. We have to do it. Že to musíme dělat. For us just thinking about it, we are not on that platform yet. My nejsme ještě na té úrovni, abychom na to jenom mysleli. Where was it on the German farm? I quoted that verse, patram pushpam palam koyam, that one should offer with love and devotion a flower, a leaf, a fruit, water to Krishna. Jako jsem na německé farmě citoval ten verš, že oddaný má obětovat Krišnovi s láskou a oddaností květ, ovoce, vodu, lístek. And then there was an Indian guest. Tam byl nějaký indický host. Guest mentioned that yes, I offer the my tears of my eyes, the left eye, I forgot it, Jamuna, and right eye Ganges. I offer the drops of my, you know, my tears, meaning Ganga and Jamuna, my tears I offer to Krishna. No, on říkal něco, že já obětuji slzy ze svých očí, jako z levého oka Gangu, z pravého Jamunu a tyhle slzy obětuju Krišnovi. To byla indická paní, která měla takovéhle pochopení toho verši. No, ale já jsem říkal, my ještě nejsme na takové úrovni. Actually take a fruit, physically take a fruit and offer to Krishna. Musíme fyzicky vzít nějaké ovoce a obětovat, nabídnout ho Krishna. And Krishna is so kind, you know, if we think the fruit is a bit expensive nowadays, the fruits. No, Krishna je tak laskavý, že když si říkáme, no ale dneska to ovoce je tak drahé. No problem. Nevadí. Offer leaf. Tak mě nabídnete lístek. Oh,
flower, also flower. So winter time, no flower. Nebo květ, no, ale tak v zimě nejsou žádné květy. And leaf also, no, see no leaves. Taky lístky taky nejsou v zimě. We might have so many excuses. Takže můžeme mít mnoho výmluv. Then Krishna says, okay, then offer some water. Tak Krishna řekne, dobře, no tak mě nabídí trochu vody. We cannot have any excuse. Takže už nemůžeme mít žádnou výmluvu. No water. No, voda není. Jste umřeli. Because we need water, otherwise we cannot live. Vodu potřebujeme, jinak nemůžeme žít. So Krishna is so kind and take a little of that. Krishna je tak laskavý, že řekne, tak vezmi aspoň trochu toho. A nabídni to mi. That means step, first step. A to znamená krok, první krok. In a practical way to approach Krishna and worship him, serve him. Prakticky přistoupit ke Krishnovi a uctívat ho a sloužit. And that should be done with devotion. No, to by se mělo dělat s oddaností. Not because I have no other alternative. Ne, že jako už nemám na vybranou. Okay. Throw the flower to Krishna. No, dobře, no, tak jo, hodím květ po Krishna. Co mě zbývá teda? That should be done with devotion also. Mělo by se to dělat s oddaností. And then Krishna promises. No, Krishna potom slibuje. If we do these simple four things. Když děláme tyhle čtyři jednoduché věci. Manmana bhava, we think of Krishna. Myslí na Krishnu. Manmana bhava, mat bhakto, we become Krishna's devotee. Když se staneme Krishnovými oddanými. Not Krishna's enemy. Ne Krishnovými nepřáteli. Krishna's devotee. Ale Krishnovými oddanými. Then madhyaji, we worship Krishna. A pak uctíváme Krishna. We offer something to Krishna. Něco mu nabízíme. If you have a car, you give that car to Krishna. Jestli máte auto, tak dejte Krishnovi to auto. Whatever you have. Cokoliv máte. If possible. Pokud je to možné. You give. Tak dejte. Or in more advanced platform, you do puja. You offer different items to Krishna. Na pokročilejších úrovních se dělá puja, kdy určité předměty se nabízejí v uctívání. A potom namaskuru. You pay obeisances to Krishna. Že skládáte poklony Krishna. That's all, that's what Krishna expects. A to je všechno, co Krishna očekává. And then if we do this, jestli tohle děláme, then what's the result? Jaký to má výsledek? What's the consequence of that? Jaký to bude mít následek? That Krishna promises, you will come to me. Krishna slibuje, no přijdeš ke mně. We return home back to God. Se vrátíme domů zpátky k Bohu. Mami Vaishnava says satyam te, satyam. Satyam means if you take a vow, you say satyam. Satyam znamená, že dáme nějaký slib. Sankalpa, satyam. You make a vow, yes, I will do this. That's in truth, in fact, I will do this. Satyam. Dáme ten slib, tohle budu doopravdy dělat. Because Arjuna thought, že Arjuna si myslel. Oh Lord Krishna, you are from Mathura. No, pane Krishna, ty jsi z Mathury. And in Mathura, people in any sentence they speak, they always at the end satyam, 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 it's a heaven. V Mathuře cokoliv někdo říká, tak vždycky nakonec řekne satyam, tam je takový zvyk. I will visit you tomorrow, satyam. Zítra tě navštívím, satyam. I promise. Jako to slibuju. I'm determined. Jsem odhodlaný. So then Krishna, he said, all right. Krishna řekl dobře. Then I make that promise to you. Tak já dávám ten slib tobě. Why to me? A proč mě? I thought you promised to those who do these four things. Já myslel, že to slibuješ těm, kdo ty čtyři věci budou dělat. No, Arjuna, because you have doubts. No, ne, Arjuna, protože ty máš pochyby. You think my promise is not so, you know, so valid because I'm from Mathura and Mathura is satyam all the time. Ten můj slib nemá moc nějakou hodnotu, protože jsem z Mathury a tam všichni říkají satyam. Then satyam, then I promise to you. Takže slibuju tobě. Because why? Proč? Priyu asi me, because you are very dear to me. Protože jsi mi moc drahý. And if someone is very dear to you, you don't cheat that person. No, když máte někoho rádi, tak ho nebudete podvádět. Is it right? Není to tak. If someone is very dear to you, you don't cheat that person.
Když někoho máte opravdu rádi, tak ho nebudete podvádět. Therefore Krishna said, satyam priyasini. Now I make the same promise to you because you are my dear friend. I will achieve. Proto Krishna říká, tohle to slibuju teď já tobě, protože tě mám moc rád, tak tě nebudu podvádět. So we don't have to do much. Že nemusíme dělat moc. Just do these four things. Jenom tyhle čtyři věci. And always chant Krishna's names. Pořád zpívat Krishnova jména. That's in fact the most important. Což je vlastně to nejdůležitější. There are so many different activities in Krishna consciousness. Že mnoho různých činností spojených s vědomím Krishny. The most important one is chanting Hare Krishna. Ale nejdůležitější je zpívání Hare Krishna. So if you combine all these elements with always chanting Hare Krishna, then surely we will come to Krishna. Pokud všechny ty ostatní věci spojíme s pořád neustálým zpíváním Hare Krishna, tak určitě přijdeme ke Krishna. A tím skončí naše hnití tady v hmotném světě. Naše soběstředná existence znamená jenom úzkost a utrpení. Že soběstředná osoba je pořád plná úzkosti. A nezažívá žádné štěstí. Když je někdo soběstředný. Egoistický. Takový člověk nikdy nemůže být spokojený a šťastný. Hare Krishna. So what is the problem?